Člověku mohou znepříjemnit každodenní život pily, prach a různé alergenní částice, které jsou mnohdy i zdraví škodlivé. Zvláště v některých ročních obdobích či v určitých situacích může být dýchání znečištěného vzduchu velmi nepříjemné. Pro společnost Best Breathe je neustálé zdokonalování nabízených produktů zásadní a v souladu s tím nyní naše oddělení výzkumu a vývoje přichází s novinkou – nosním filtrem Best Breathe. Nosní filtr Best Breathe dokáže redukovat vdechování alergenních a škodlivých částic o průměru 20 až 60 mikronů, které jsou obsaženy ve vzduchu. Do tohoto rozmezí spadají téměř všechny typy pilů rostlin, dřevin a travin, ale i prach či jiné alergenní částice. Materiál, z něhož je filtr vyroben, tak zabraňuje vdechování zdraví škodlivých a alergenních látek. Použití Best Breathe je velmi snadné. Best Breathe stačí vsunout do nosních dírek tak, aby pro vás bylo jeho používání přirozené a pohodlné. Pak už vše nechte na Best Breathe. Dřívější nepříjemné situace, které byly způsobené alergenními či škodlivými částicemi obsaženými ve vzduchu, se stanou daleko snesitelnější. Novinka Best Breathe obsahuje nosní dilatátor, 30 kusů jednorázových filtrů a ochranné pouzdro. Náhradní filtry si můžete objednat samostatně. Pro maximální účinek doporučujeme filtry měnit každý den. Best Breathe je k dostání nejen v lékárnách, a to v 5 různých velikostech XS, S, M, XL a XXL. Nosní filtr a dilatátor Best Breathe neobsahují latex a jsou vyrobeny z medicínských materiálů, které splňují požadavky americké normy USP 3D6 a evropské normy evropského lékopisu 5. vydání. Vyzkoušejte, jak si Best Breathe dokáže účinně poradit s běžnými druhy pilů a dalšími typy škodlivých částic. Je diskrétní, snadno se aplikuje a můžete jej používat opakovaně. K dostání nejen v lékárnách. Nosní filtr Best Breathe.